Tak zdravím vás na kanále Promin. A teďka, já už jsem zavřel tady noťaz a všechno. A Michal tady začal vyprávět story a já jsem říkal, ne, zapneme to a musíme vám to dát, jo. Takže teď bude fakt ten jako totál jako nekorektní věc, protože jsme řekli, že jdem trošku jako do těch anabolik a Michal, jak to odpíchni, řekni, co jsi tady řekl, já nebudu k tomu nic říkat a mně se to hrozně líbilo. Dobre. Je to nekorektná vec, volá sa to nekorektný podcast, takže chodím cvičiť do jedného fitka a iba jednou vetou, že v tých hormónoch a anabolicko-androgénnych látkach sa v poslednej dobe dovzdelávam aktívne, denne. Že tomu kontextu nejakým spôsobom rozumiem. Chodím cvičiť do jedného fitness centra, prezliekal som sa po tréningu a boli tam dvaja chalani, ktorí sa bavili. Počúval som, nechtiac, bol som pri nich, tak som počul, o čom sa bavili a bavili sa, budem teraz citovať. Počúvaj, Trenbolone je výborná vec, je to perfektná anaboliku, ale musíš užívať maximálne 300 mg týždenne, lebo potom prídu vedľajšie účinky. Ďalej ten rozhovor pokračoval a bavili sa o tom, že do maturity majú ešte 2 roky, to znamená, že mohli mať... No, že měli 17 let nejvíc. No, tak 17 rokov. Proste jednoducho neboli ani dospelí, OK? A ja som to nejakým spôsobom, OK, že rozprávajú sa, takých rozhovorov som počul milión, ale potom na druhý deň som tak sedel v práci a mi to nejak cvaklo, že kde sme sa dostali, ako v rámci dnešnej spoločnosti, v rámci toho fitness sveta, že 17-roční chalani vedia o tom, čo je Trenbolone, vedia, že existuje nejaká pomyselná dávka 300 mg, ale napadlo ma, že keby som sa ich tam v tej šatni spýtal chlapci, že čo to je tutka, čo je to EPA, DH, čo sú to omega-3 mastné kyseliny, čo je to hypertrofia svalov, čo to je anabolizmus, čo to je kreatín fosfát, jak funguje vlastne kreatín, že jeme kreatín, kvôli čomu užívame kreatín, že čo to je kreatín fosfát? Oni ti o kreatinu řeknou, že natahuje vodu do svalu, ale ten primární mechanismus absolutně nikdo netuší. A to je hrozné. My nevieme, čo je kreatín fosfát, ale vieme, čo je Trenbolone. Ja to poviem veľmi na rovinu priamo. Ja nemám problém rozprávať sa o steroidoch. Ja so steroidmi pracujem každý deň v práci. Sú to síce kortikosteroidy, jasne. Je to iná vec, ale o anabolických steroidoch som sa v škole učil. Aktívne sme sa učili o anabolických steroidoch, o syntéze steroidných hormónov. Čiže ja nemám absolútne problém, aby mladí ľudia mali vedomosti aj o anabolických steroidoch, ale vysvetlím to v kontexte zase. Keď chceš jazdiť formulu F1, musíš mať najprv vodický preukaz a potom nejaké skúsenosti. To znamená, keď sa chceš dostávať k chémii, veľmi jednoducho povedané, k anabolikám, nejakým spôsobom nad tým rozmýšľať, musíš mať ten vodičák, musíš rozumieť tej cestnej premávke, musíš aspoň ovládať, čo sú to makro-mikroživiny, čo to znamená frekvencia tréningu, čo znamená objem tréningu. Potom, keď budeš nejaký čas jazdiť, aspoň, nie že aspoň, ale budeš 5, 10, 15 rokov cvičiť, a budeš ovládať tú cestnú premávku, potom sa môžeš zamýšľať nad tým, že sadneš do tej F1. Keby ťa teraz posadím do monopostu F1, tak sa zabiješ. Keď si 16-ročný chlapec, ktorý nemá absolútne žiadny know-how a žiadnu knowledge o tom, čo to tá chemia vlastne je a nemá know-how ani o makrách, mikrách a o tréningu, keď začne do seba pchať takú vec, jak je Trenbolone, bude to mať katastrofálne dôsledky, si myslím. A to je to, kde sme sa dostali, do akého bodu sme sa dostali, tá dnešná spoločnosť. No ale já ti řeknu jednou věc, která mě děsí ještě víc. Jako, jo. Tohle možná bylo vždycky, jako, jo. Ale mě teďka děsí a asi je to tím, jako, jak jsou přístupný sociální média a tak, kde já vidím špičkovýho kulturistu, který už má nějaký výsledky, jo, který reálně asi předepisuje jako lidem jako nějaký protokoly ohledně látek, který prokazatelně ovlivňují jejich jako hormonální prostředí
A by the way, ten samý kulturista v jiném videu tvrdí o proteinu, že se tráví tak a tak a z toho videa na mě úplně plive, že on ani netuší jako základní znalosti o metabolismu, ale ne lékaře, ale toho, co já jsem se učil na Gimplu. Že on prostě neví ani, jakým způsobem probíhá to základní trávení bílkovin a blekotá tam něco o peptidech, jo. A o tom, jak se vstřebávají, přitom vůbec netuší kde, nebo to úplně obrátí, úplně to smotá. Nebo jsem viděl jinýho kulturistu, který si plete leukocyty a erytrocyty, jo. A nebo dalšího kulturistu, který úplně suverénně říká, že tenhle suplement byste neměli užívat proto a proto, že v těle dělá to a to. Já nebudu schválně říkat co, protože bych asi pak to schytal, protože by bylo evidentní, který kulturista to říkal. Ale prostě z těch videí jako čpí, že ne, že tam není jako základní jako znalost ani jako o tom, jakým způsobem funguje jako hormonální prostředí v těle, ale že oni neznají ani základní jako mechanismy trávení, ale tihle lidé se tváří jako odborníci a to publikum jim tam tleská a říká, wow, to je odborník, on říká něco o peptidech. Já sice vím, že to je úplná blbost, jo, ale ten klučík to vůbec nerozklíčuje a pak jde pro tu radu dál. Tohle mi přijde jako ještě možná víc děsivý, anebo možná už jsem tolik otrlej, že mi děsí už jenom tyhle horší věci. Jako. Je to na zamyslenie, kde sme sa dostali a práve takíto ľudia, čo hovoria tieto polopravdy väčšinou sú to a nemajú znalosť o základnej fyziológii, sú v popredí bohužiaľ tej fitness scény nejakým spôsobom a sú úspešní. A ty si říká, k tomu chce říct, nebo tady si říkal, že jako by se měli jako dovzdělat, ale já přemýšlím jak, jako jo, protože tohle je jako fakt děsivý, protože ty lidi, jak nemají jako absolutní ten base, přesně, ten člověk se neumí rozjet na koloběžce, jo, ale řeší věci na úrovni prostě diferenciálu supersportu, jo, ale přece ty nemůžeš, nebo já vždycky říkám, jako nemůžeš počítat integrály, když neumíš čítat a odčítat, že jo? To nejde, jako, jo. To je to, čo som povedal. Ale tohle je vidět, to vidíš na internetu den co den, vidíš, že tam lidi mluví o pokročilých věcech, o věcích, na který ti vlastně člověk, když se budeš bavit s profesorem biochemie, já jich několik znám, tak ti řekne, my tohle nevíme, my tohle máme jenom nějaký data, my to nevíme. Ale člověk, který nechápe absolutní základy, tak má odpověď na co špičkovej biochemik ti řekne, že si není jistý. To mě děsí. Jako. Ja by som ešte raz opakoval to, že ja nevidím problém v tom rozprávať o týchto veciach. Však, jak som už povedal, to boli lieky syntetizované na pomoc ľuďom. Hej? Ale snaď treba začať od tých základov. Rozumieť aspoň základnému názvosloviu nejakému v zmysle, čo to je makro-mikroživina, čo sú to tie doplnky výživy a rozumieť tej váhe, rozumieť váhe toho celého. Ešte jednu vec musím povedať, čo ma napadlo. S tými chalanmi. Oni sa o tom trendbolone, teraz je to taký trend, že všade na TikToku a proste beží to trendbolón, je trendy. Každý to spomína a trendbolón rovná sa videnia. Mňa napadlo potom ešte, že keby som sa tých chlapcov spýtal, že čo to ten trendbolón vlastne je, myslíš si, že by vedeli povedať, čo to je? No jasne, že by nevedeli. No. A ja len úplne jednoducho pre divákov, aby ste mali aspoň aký taký prehľad o tom, čo to vlastne táto látka je. V 60. rokoch minulého storočia sa poľnohospodári zamýšľali nad tým, jak zvýšiť svoje zisky. Poľnohospodárstvo, agrokomplex rovná sa chov hovedzieho dobytka a chceli dobytku dávať menej jedla, ale vyťažiť z toho viac mäsa, jednoducho povedané. Spojili sa s biochemikmi poľnohospodárskymi, vysyntetizovala sa látka, ktorá sa volá trendbolón. Čo sa stalo? Že tie krávy, ten hovedzí dobytok priberali čisté svaly v podstate, bez tuku, takmer.
a dostávali menej žrádla. Čiže tí poľnohospodári na tom boli skvelé. Dávali do biznisu menej a brali z toho viac. Naskytli sa tam ale také problémy, napríklad keď máš 1000 kusov hovedzieho dobytka, musel by si, dajme tomu, každé 3 dni aplikovať a píchať to 1000 krát denne. Oni vymysleli také sáčky, peletky, vhádzovali im to do uši a za tých pár dní sa tá látka uvoľňovala do tela toho hovedzieho dobytku. Čo bol ale potom problém, zbytky toho trenbolonu zostávali v hovädzom mese, ľudia to konzumovali. To je no-go proste, ješ toxické mäso, to je jedna vec. Druhá vec, došlo k znečisteniu spodných vôd, pretože ten dobytok vylúčoval tie hormóny. Presne tak. Tie spodné vody sa znečistili. Preto je trenbolón zakázaný na používanie v celej Európe, prísny zákaz. V niektorých amerických štátoch je pod prísnym veterinárnym dohľadom povolený. Čiže aby bolo aspoň trošičku do kontextu, keď sa už každý o tom trenbolóne baví, aká to je skvelá vec, aby bolo jasné, že prečo to vlastne vzniklo. Ono to vzniklo kvôli biznisu na hovädzom dobytku. A je to látka, ktorá veľa dáva, ale veľa berie. Ona zaťažuje absolútne celý organizmus. Poslednú vec k tomu poviem naozaj. Trenbolón sa viaže na kortizolový receptor. Kortizol rovná sa stres. Keď vyblokuješ stres, anabolizmus je tu a katabolizmus je tu. To ratio sa absolútne v prospech anabolizmu pušne. Preto sú schopní kulturisti na konci tých diét nejakým spôsobom aj v ťažkých deficitoch ešte pribrať trošku tej hmoty. Tá hmota je tvrdá, kvalitná, suchá. Pretože kvôli tej svojej stavbe trenbolón ani nearomatizuje. Žiadna voda, to je suchosť a tvrdosť. A to je celé. To som chcel len podotknúť, že keď už sa bavia tí 17-roční ľudia o trenbolóne, že možno by bolo vhodné mať túto knowledge, som s tým úplne OK, nech to vedia, je to OK. Ale predtým si vybaviť vodický preukaz, niekoľko rokov šoférovať to obyčajné auto a potom si sadnúť do monopostu F1. Ale tohle, co říkáš, mě napadly 2 věci. Mě říkal právě o trenbolonu, jsme se bavili s Rikou Hrabákem, ne? A tam jako pro mě je to třeba látka, která je pro mě absolutně no-go. Jako, jo. Já nikdy jsem se nepovažoval za nějakýho kulturistu a měl jsem extrémně jako opatrný přístup k těmhle látkám. Jo. Takže já, i když mi bylo jako předepisováno, že udělám lepší formu, tak já jsem nikdy do žádných jako těžších látek nešel, protože vždycky jsem si říkal, proč bych to dělal, stejně nebudu mistr Olympia, jako je to úplně nesmysl. A byl jsem v tom extrémně jako opatrný. Jo. A když jsem byl na mistrovství Evropy, tak všichni říkali, jako, ty jsi byl jako tvrdý jak skála a to, ty jsi musel mít trenbolon a tak. A pak jsem se o tom bavil s Jirkou Hrabákem, že on samozřejmě věděl, co beru. Já mám dokonce natočený i podcast, kde jsem chtěl jako reálně říct, jaký mám zkušenosti. A pak mi kamarád řekl, nedělej to, protože tomu nikdo nebude věřit. Jo, jako, že prostě jsem vlastně na prvních závodech jsem měl v sobě 2x8 týdnů něco, jo. Pak jsem dalších x let nebral vůbec nic a dal jsem další cyklus, tomu stejně nikdo věřit nebude, jo. Proto já jsem poslouchal, že beru kdo ví co, i když už jsem byl jako 4 roky po ukončení soutěžní kariéry ve 32 a vůbec by mi nenapadlo brát cokoliv, ale to je úplně jedno. Ale ten Jirka Hrabák mi řekl, a to nevím, jestli je pravda, on mi řekl, že tím, jak já cvičím prostě 30 let, takže mám tu jako svalovou hustotu extrémní a že vlastně ten trenbolon tu hustotu udělá jako rychlejc, ale že si myslí, že u mě by to ani nebylo tak moc vidět. Že už jako je to udělaný těma rukama toho tréninku. To nevím, jako, co si o tom myslíš? Možná jsem to trochu i splet, jako jo, ale... Je pravda, že tými rokmi dlhodobého tréningu a tvrdého tréningu sa mierne tá plasticita svalov mení. Sarkoplazma a tie myofibrily, že sú trošičku iné a určitým typom tréningu ty dokonca dokážeš aj meniť pomer, či máš viac tých myofibril alebo tej sarkoplazmy. Long story short je, že trenbolón by ti určite pomohol.
Určite by ťa to posunulo, ja si myslím, to je môj osobný názor, ja si myslím, že by ťa to posunulo o level up, pretože vieš, prečo je u mladých taký obľúbený na tých TikTokoch a všade na internete? Ne, vôbec. Môžeš slabo spať. Ako málo. Málo spať. Trenbolón povie, mne to nevadí. Môžeš zle jesť, on povie, mne to nevadí. Môžeš suboptimálne cvičiť, dokonca nemusíš vôbec cvičiť. Však sú štúdie, kedy ľudia užívali anabolické steroidy a bez cvičenia pribrali svalovú hmotu. Môžeš suboptimálne cvičiť, trenbolón povie, mne to nevadí, ja ti tie svaly dám, ale zaplatíš za to. To mi řekl Jirka přesně tohle. Pretože ten trenbolón je tak potentný, on sa 3 až 5 násobne viac viaže na androgénny receptor, mnohonásobne viac sa viaže na ten androgénny receptor ako samotný testosterón. On je tak silný, že rob všetko zle, ale ja ti dám tú tvoju vysnívanú postavu. Tá rekompozícia postavy prebehne mi, ver mi, či mi never. Nemusíš vedieť, čo sú to makro-mikroživiny. Jo, tak proto. A ty mladí jsou ochotní zaplatit. No já ti řeknu můj point. V životě bych do trenbolonu nešel, i kdybys mi řekl, že mi pomůže. Protože fakt se nechci cítit dobře špatně a nedává mi to smysl. To je jedna věc. A tohle mi přesně řekl ten Jirka. Že jako pomůže, že si taky myslí, že bych byl jako ještě jako lepší. Já to moc ani nepotřebuju. Ale přesně mi řekl, že si vezme. A nejspíš ti vezme kus ledvin, prej, to mi řekl, jako, že tam ta toxicita na ty ledviny je fakt jako prokázaná. Jo. A vlastně vůbec jako, no, pro mě je to jako no-go věc, vůbec bych o tom ani Takhle, já bych ti řekl pravdu, já jsem vlastně byť jsem teda použil látky, tak pro mě bylo skoro no-go i většina jako orálních věcí. Já jsem nikdy jako nepoužíval orální věci, protože jsem se toho bál. Jako. Já jsem jako extrémně, jak jsem hypochondr, tak jsem i opatrnej. Takže možná mám tuhle výhodu, že nejsem ochotnej moc platit. No. Ale hodím to jinak. Teďka, jak se o to zajímám a bavím se s lidma, kteří jsou chytřejší než já, tak je tam druhý point. Jako. My máme tyhle extrémně jako toxické látky, jo, a jako je třeba trenbolon, ale pak tu máme jako druhou stranu mince a to, že použití vlastně zakázaných látek ve smyslu nějaký HRT nebo TRT nebo něčeho takového, tak se vlastně postupem času ukazuje, že můžou mít jako spoustu jako zdravotních benefitů. Že? A je to vlastně, se dostáváme na ten začátek, kde je to, že to není úplně černobílý, že to není úplně špatně a úplně dobře. A teraz ti poviem jednu vec k tomu, že k tomu TRT, HRT. Veľmi jednoducho a zrozumiteľne. Keby si odmeral hladiny hormónov a priamo testosterón ľuďom na urgentných príjmoch, ktorí prídu a majú infarkt, budú mať nízky testosterón a vyšší estrogen. Čo to znamená, že ono sa hovorí veľa ohľadom tej TRT terapie proste, o testosterone replacement terapii, že ti rozhádže lipidový profil. To je rizikový faktor na kardiovaskulárne ochorenia. TRT v rozumne nastavenej, bavíme sa o tom, že tá TRT dávka má byť pre teba normálne nastavená na mieru. Tak. Nemá to byť žiadnych XY, nemajú to byť násobky toho TRT. Ľudia si hovoria, že berú TRT, ale to sú násobky. Jasne, že bere půl gramu testosteronu a myslí si, že je to TRT. Ja už som sa s tým x-krát stretol. Jasne. Oni mi hovoria, že ale ja len TRTčko, ale má tam 500-600 testiaku. To není kamarát TRT. A to ti s tvojim lipidovým profilom spraví fuck up. Keď si nastavíš, alebo proste keď ti lekár nastaví, že zažívaš hypogonadizmus a si indikovaný na TRT terapiu, nastaví ti tvoju dávku, kedy budeš OK, budeš sa cítiť dobre, vychytáte si to, získaš z toho benefity, tvoj život sa mnohonásobne zlepší a keď už nič iné, zlepšíš si lipidový profil. Přesně tak. Hele, já teďka s tímhle mám zkušenost. Možná tady otevřu téma, vy mi pak můžete napsat, jestli to chcete rozvíct. Já vlastně jsem měl úplně normální hladiny hormonů, mám to vysledovaný a vždycky moje příprava až do vlastně univerz vždycky probíhala tak, že jsem byl celý rok čistý a několik málo týdnů jsem použil něco. Jo? Takže jako nějaký PAD nebo PED mi opravili a jsem použil
Ale pak jsem vysadil. A to jsem dělal vlastně do 44 let. Tohle. Stabilně. Okay. Každý si myslí, že jako jsem byl jako stabilně na nějakým HRT nebo TRT. Tak řeknu to na rovinu. Nebyl. Já vlastně v období mezi tím, kdy jsem vyhrál mistrovství Čech a mistrovství Evropy, jsem byl celou dobu čistý, ale tím myslím čistý úplně. Jo. A teďka, protože jsem se poradil jako s lidma, kteří jsou chytřejší než já, tak po Universe, i přesto, že jsem neměl žádný hypogonadismus, nic takového, tak mi bylo doporučeno zůstat na HRT. Tam je důležitý asi říct, že přesně ta HRT se nastavovala individuálně. A nebylo by vhodný tu dávku jako zveřejňovat, protože pro každého bude úplně jiná. Jo. Ale že jsem na HRT od toho Universe poprvé a proč jsem se rozhodl tam zůstat, i když mi to jako fakt nebaví, tak je, že já mám v rodině geneticky rakovinu prostaty. Můj otec měl rakovinu prostaty. A bylo mi vysvětleno, že z hlediska rakoviny prostaty je velmi benefitní udržovat tu hladinu těch hormonů jako stabilní. A bylo mi to vlastně doporučené jako preventivně. A já měl teda vždycky extrémně nízký PSA, ale na té HRT ho mám ještě nižší. Mám ho úplně jako fakt skoro v neměřitelných hodnotách. Jo. To PSA mám aj ja, takmer nemerateľné, ale som mladší, to je jedna vec. Ale tu som chcel povedať ešte, že si veľmi správne povedal, lebo je taký mismatch, že TRT ti môže navodiť rakovinu prostaty. Ale to je presne opak. To TRT ti prostatu bude zhoršovať vtedy, keď ho máš násobne vyššie. Ak to nastavíš presne tak, a vidíš, to sú také nedorozumenia a mismatche, ktoré sú nevysvetlené a potom to ľudia zle interpretujú. Keď sa to TRT nastaví, že to potrebuješ, že to je nutné a si indikovaný a nastaví sa to správne pre teba, pre mňa, zlepší sa ti život, získavaš z toho zdravotné benefity. To hovorím aj lekár. Zlepšíš si lipidový profil. Ta prostata je veľmi dobré, že si to spomenul. A přitom lékaři nám roky tvrdili, že vlastně testosteron rovná se rakovina prostaty. Presne, však o tom hovorím. Ale přesně mě teďka ten urolog, ale je to zahraniční, mi řekl přesnej opak. On mi řekl naopak a to jsem si jako všimnul, že jsem se empiricky o to začal zajímat. Ale když se podíváš, tak v podstatě kulturisti po ukončení kariéry, pokud zůstanou na nějakým HRT, zmiňoval to i Dorian Yates, tak do vysokého věku mají vlastně prostatu úplně v pořádku. A s prostatou často začínají mít problémy teprve, když se rozhodnou úplně všechno vysadit. To je takovej zajímavý point. A ten lékař mi to potvrdil, že ano, že to tak je, že ta stabilní hladina hormonu té prostatě jako maximálně prospívá. Takže, ale to je přesně o tom, že není to černobílý a je potřeba tam zohlednit kontext a je to o tom, o čem jsme se bavili celou dobu. Presne tak, že to treba vidieť v kontexte. Tak tohle je bonusovka, tu jsme tak jako nahodili, řekli jsme si do půl. Možná, kdyby vás zajímalo tohle rozebírat blíž, tak já budu občas jezdit na Slovensko a možná si na to s Michalem můžeme sednout, protože on vám dá ten odborný pohled a já si myslím, že o těchto věcech bych neměl mluvit já, ale měl bych o nich mluvit lékař, který se o to zajímá. Takže to máte bonus, napište si, co si o to myslíte a děkujem. A my jedeme na metro. Čau.